Dámy a pánové, naším dalším hostem je Alexandra Borbély. Alexandra Borbély je sice rodačka z Nitry, ale hraje v Budapešti v divadle. Je to evropská herečka roku tohohle minulýho, 2018. Za film Body and... Soul. And Soul, tělo a duše. Já jsem smedná. Smedná? To znamená hladová? Aha. Jsem chtěl ukázat, že umím několik řečí. Já jsem hladový pořád. Ano. No. Nemáte něco? Nemám, ne. Jste si myslela, že já tady vařím? Limonádu. Cože? Jo, limonádu. No, limonádu vám dám. Jinak, podívejte, pokud jde o hlad, v tom bych mohl psát celý eseje o něm. Ale můžu vám dát takhle. Tak. Děkuji. Prosím. No, ale vy jste tady taky, protože brzy bude mít premiéru film, natočený podle slavného bestselleru Skleněný pokoj, že jo? Vy tam hrajete důležitou roli. Nebudem to tady prozrazovat, ale takovou jako důležitou. No doufám, že bude důležitá. No je důležitá. Je? Ještě jsem neviděla film, takže nevím. No tak my tady máme jenom ukázku z toho, Skleněný pokoj. Alebo si to pozrieme teraz. Tak aspoň tak, uvidíte. Ne? Po dlouhý době se uvidíte, no. Ale měli bychom říct, že to je vlastně spojený s Tugendhatovou vilou v Brně. To je příběh, který je spojený přímo s tím domem a napsalo britský autor a je to světový bestseller. A prosím vás, proč vy jste z Nitry šla do Budapešti? No, lebo můj materinský jazyk je maďarský. Jo. A mamina furt hovorila, že byť herečkou v Budapešti, to je také bezva, nevím, tak preto. No, jaký to je být herečkou v Budapešti? Bezva. Bezva. No. Jo. No, ale vrátila jsem se sem, jakože... No tak dneska v rámci Evropy si můžete hrát, kde chcete. Druhá věc je, tak Slovensko, když jste se narodila v Nitře, tak slovenský už nezapomenete, že ne? No, preto nie, lebo jsem chodila do slovenské školky. Školky jenom? Školy už ne? Nie, ale mali jsme aj slovenčinu. Jo? Ano. To já myslel, že jste ještě základní školu chodila na Slovensku. Nie. Na Slovensku, no. ale maďarská škola. Jo, maďarská škola. A co to je maďarský kšlekedejší jatek? Kšlekedejší? Jatek. Jatek? No. Kšlekedejší jatek? No, já nevím, jak jsou tam ty přízvuky přesně. Kornel. Co je to? No to je taká hra, nikdy jsem o tom nepočula, ináč. No tak, a tak jak by se to přeložilo? No možno, že jsou tam auta. Správně. Ano. A ještě autobus. To ne. Totiž, když jsem byl malý, tak já dostal takovou hračku, kde jezdí autíčka. Ta byla z Maďarska a nahoře bylo napsáno Kezlekedeši a tek. Může být, může být. A pak jsem měl maďarskou učitelku angličtiny. Ale ona neuměla česky. Takže mě učila maďarsky okno, ale uměla ho anglicky, maďarsky, jenom česky ne. A chtěla na mě, abych jako to slovo dodal, ale já nevěděl, co říká. Takhle, ona mě nejdřív učila na piano, tam ta maďarština nevadila. Ale pak volala po třech nedělích mamince, že na piano nejsem. Takže by zkusila angličtinu, ale zapomněla říct, že neumí česky. No. Ale moc rád na ní vzpomínám. A Kezlekedeši a tek je jediný, na čem jsem zůstal. No ale řekněte mi něco maďarsky. Maďarština je řeč... Kezlekedeši játék. Víte, co to znamená? Dopravní hračka. Ano, dopravní hračka. Dopravní hračka. No a maďarština je pro mě úplně neuchopitelná. Pro každého na světě, bohužel. No tak je to výrazný národní znak, ale vy jste, pro vás to byla mateřština současně se slovenštinou? Igen, mert to ňukám, ešte zapukám iš maďarok. Takhle až, jo? No a co je taková hlavní přednost Budapešti podle vás dneska? Z hlediska vašeho života tam. Ježiš, to je na dlouho, ne?
Máme čas, ne? No máme, my to pak vystříháme. No. Je tam... Nevím, to je velmi těžká otázka. Těžká otázka. Ano. Co máte ráda teda na Budapešti? Všetko. No tak je, vidíte, jak je jednoduchá ta odpověď. Jednoduchá, ale to nie je zaujímavá odpověď. Chcela by som něco povedať, také něco. Jo, takhle byste vypadali. Speciálne, jo, ale jo, teraz nevím. Prostě tam mám priateľov a som vo veľmi dobrom divadle. No, tak když tam žijete, tak se tam... Reštaurácie sú veľmi dobré, no, mosty, prosím vás, výroda. A v Praze ste někdy byla? Uh-huh. Poprvýkrát na letisku, potom som išla ďalej, potom... Nemyslím jako dřív, nemyslím dneska. Dřív. Dřív. Ano, dřív. Jo? Ano, o tom hovorím aj ja, keď som mala, neviem... 15. Aha. Mesto som nevidela, iba... Letisko? V Lani som videla poprvýkrát. Predstavte si, strašné. Co strašný, jako město? Že ma nezobrali moji rodičia sem, aby mi ukázali mesto. Já vím, ale tak to je spousta lidí, kteří taky neviděli Budapešť, to tak je, no tak ono na to dojde, je to kousek. Ale keď som musela pozerať české filmy, viete, rozprávky, tak musela. Prečo? Proč musela? Lebo mamina milovala české filmy, mamina... takže my jsme tam seděli a my jsme Tři Ježíšky pro Popelku, to som a viděla. A jak to hezky říkáte? Ano. Řekni to ještě jednou. Tři Ježíšky pro Popelku? Tři Ježíšky pro Popelku. Yeah. A řekněte to maďarsky. Három magyaró. Három magyaró. Három. To je deziluze, hele. Három magyaró hamupipőkének. Cože? Jako on ten pan režisér nám teď odešel, tak na jeho památku řekneme hezky maďarsky tři oříšky pro popel. Három. Maďaru. A vy dáváte do všeho, že maďarom. Jako, co tam je to maďarom? Co pak ořek se řekne maďar, jako maďar? Maďarsko jako ořechár? To nie. Három, maďarom. To je... Mo, o. Ale maďar je maďar. Maďar. A maďaru. Maďar, to jako... Maďar se řekne normálně maďar, ale jako když zadrhává. Maďar. Mo, maďaru. Három, maďaru. Homu vypůjkének. Tohle neplatí. Nechajme to. Zmeňme ne, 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 ne. A to je Popelka? Popelka. Homo pipőke. Homo pipőke. Ne, vy jste to říkala jinak. Homo pipőke. Homo pipőke. Co se proč smějete? Proč se posmíváte? Je to něco? Je? Je? No, limonáda. Dejte si, ale moc dobrá krauzináda. Není to ta vaše? Ne. Já už jsem to vypila. No, když tak já vám dám další. Jo, tak jo. Šišmarja, tak vy to vypijete dvě. Takže. Jsme ženský. Horo, maďuru. Home pepekele. Home pepekele. To poslední se mi plete. Jak je ta Popelka? Homo pipőke. Ne, homo Popelka. Prepáčte, pro Popelku je homo pipőke jinak, ale... Homo pipőke jinak? Nechajme to už. Proč? Ne, tak tři oříšky Popelka. Trochu seriózní. Horo maďaru. Homo pipőke jinak. Fantastické. Fantastické. Ne, to je takový chválení debílka, to nežeru. Je něco těžkého k vyslovení v maďarštině? To přihlasovaný. To umím dobře. Ano, vy to robíte dobře. Ale Slováci hovorí, že to nevědí prostě, že to
nevědě vyslovit, ale to nechápem, lebo v němčině je. Tam je to samý. Ano. A U s těma dvěma. A O s těma dvěma. Ono je blbý, že to Čeku znetvoří obličej, no. Jeden Čech ma pokusil naučit na to 333 stříbrných přepelíc, přeletělo přes 333 stříbrných střech. No. Vás naučil dědeček? Nie, jeden Čech. Jo, jeden Čech. No a divadle, ještě byste nám řekla, v kterým hrajete v Budapešti divadle? Katona Jouža v Színház. Díky. Dalo by se to nějak přeložit? Katona, to je voják. Kotono je voják. Katona je voják, potom Jozef je... Jozef? Jozef, Színház divadlo. No, takže... Čili... Máme z to. Je to voják, Jozef divadlo, jo. Divadlo Vojína Josefa? Vojína? To nepoznám to slovo, že Vojína. No říkáte, Katon je voják. No Katona, voják, ano. Já to vím taky, že voják, nevím, ako to větě vy, vojíčo? Jste říkala, že Katon je voják. Katono. Katono. A to divadlo se jmenuje Katono? Divadlo Josefa Vojáka. Josefa Vojáka. Vojáka, promiňte. On se jmenoval Voják. Ano. Tuto v Česku nesu také priezviska, že Voják. Ale jestli to není divadlo Josefa Vojana. Ne, ale no jsou takový prezviska, no. Tak proč se čudujete? Divný název pro divadlo, divadlo Josefa Vojáka, ale... Jako to je neznámý voják Josef, nebo co? Ne. On se jmenoval Josef Voják. Ano. A on byl herec? Ne, spisovatel. Spisovatel? Mhm. Jakže je to maďarsky? Katona Jožef Színház. O si ho najdu. Ale Katona, to je celý dohromady takhle? Mm-hmm. Se to řekne? Mhm. A proč jsme to teda rozdělovali? Kdo to rozděloval? No teďko... Jak je to Katono Jože Sindhás? Tak to, pěkně. Katono Jože Sindhás. Mm-hmm. A proč jsme to tady teď rozebírali? Katono Jože? To se řekne... Lebo to jsou slova jiné, jakože rozdělené. Na Katono Jože Sindhás je jako... Teraz už nechápem. Katono Jože Sindhás jsou tři slova. Ano. No tak stačí říct. Protože ono to znělo jako jedno. Aha, rozumím. Ta maďarština je hrozně rychlá. Nie, já to hovorím rychle, aby... No. Divadlo Josefa Vojáka. Já jsem taká. No já taky mám rád, já to mám rád, když je někdo rychlej dokonce. No, Katono Jože Sindhás. Super. Super. No tak ještě bych si dal jednou ty tři oříšky, abych to nezapomněl. Harom. Moďoru. Moďoru, tam to je trošku těžký. Homo pipikinak. Homo pipikinak. Alexandra Borbély.